toto je neobyčejný list palmy Talipotové. Na jednom z ostrovů Indického oceánu na tento list v roce 1969 místní astrolog věril horoskop Miroslava Zikmunda. Vyryté sinhálské znaky a jejich anglický překlad nastolili otázku, zda se jedná o nesmysly anebo proroctví. Odpovědět mohl jen čas. Ty horoskopy, já jsem leta na to nesáhl, až potom jsem teda si řekl, tak teď je čas podívat. Teď 72. rok, který v tom horoskopu je, byl rok, kdy jsem skončil své manželství, kdy jsem se rozešel. A tady je dokonce řečeno difficulties, expenses, výdaje. Prostě to bylo finanční jaksi vyrovnání dvou dosavadních partnerů, že to jsem až zasil nad touto přesností. Ten další rok, který tady je zmíněn v mém, v roce 78 mě zemřela maminka. Takže potom se zastavíte nad tím. No a ten počátek toho bedtime, no tak to byl jeden výslech STB za druhým. To jsme nesměli s Jiřím Hanzelkou publikovat, nesměli jsme psát dokonce. Přestali jsme, řekněme, 2-3 roky jsme psali do šuplíku, ale když pak nemáte takový ten přirozený tlak nakladatelů, jak to, že ještě není rukopis, jak to, že nemáš hotový korektury a podobně, že? Tak ta chuť si psa do šuplíku končí. Srovnávat předpoklady, myšlenky a zážitky je jedna strana mince. Zajímavé by bylo podívat se, jak se realita změnila v zemi, kde mají tak šikovné astrology. Bylo rozhodnuto. Na společnou cestu vyrazíme do země, kde byl tento horoskop před téměř 40 lety vytvořen. Snad to byl už sám tvar Ceylonského ostrova, který inspiroval tolik cestovatelů, aby mu přisoudili titul Perla Indického oceánu. března 6. v 3:30 brzy ráno jsme přistáli na letišti Bandaranaikové u hlavního města Srí Lanky, Kolomba. V kufru několik kilogramů archivních fotografií. Někdejší Ceylon ještě měl nálepku země, kde zuří občanská válka, ale z cest v minulých letech jsme už věděli, že je tu bezpečně. Mirek Náplava byl na místě o 2 týdny dřív, aby se pokusil sehnat osobnosti, se kterými se Zikmund se svým nerozlučným parťákem Hanzelkou tenkrát setkali. Jen tak mohl začít unikátní návrat ke vzpomínkám. Na ostrově Slonů, který tehdy oba cestovatelé označili za ráj bez andělů, jsme se ubytovali v malém guesthouse přímo u moře ve vesnici Negombo. Po nezbytném čaji s mlékem začala první porada nad mapou, první úpravy itineráře a první telefonáty známým. Kdo ví, možná, že někteří z nich už si ani nevzpomenou. Z-I-K-M, yes, U-N-D, Zikmund, yes, Zikmund, Z-I-K-M-U-N-D. Na úplně první návštěvu jsme šli do ateliéru dnes už slavného malíře Sena Senanayake. Když se s ním Zikmund před lety seznámil, byl to ještě mladý student, který tvrdil, že se malováním uživí. Nikdo mu tehdy nevěřil. If you should say anything about Sri Lanka, one sentence, what would you say? Well, this is, I think, I mean, to me it is still paradise. And at the moment it's paradise lost, but we hope to regain it soon. And do you think it's possible to find it? It is true. I think we will. It's just a matter of time. It's the bad karma the country has generated. That's why we are suffering now. And I feel that
we'll get over it. So I do what I call very positive paintings. Happiness is sandwiched between two sadnesses. And in life, we strive to achieve that happiness always. I mean, we are always looking for that happiness. And that's what I try to portray in my work. And you are happy? I think I'm happy. '68. Is that right? Yes. 31 years ago. 31 years. Yes. Unbelievable. Eh? Yeah. What a coincidence. What a coincidence. Amazing. There must be something in that. If there is certainly something between that. Definitely. Yeah, between something. The stars and the suns and you and your son and me. There is always. Definitely. If you like some of these pictures, please. I don't think you have it. It got destroyed, I think, somewhere along the line. No, I think you have it. No, you don't have it. Yes. I must say that many, many people come to us. But one thing was, it was very handsome. That's how I recall that I'm interested in faces and an unusual face, you know, and that is how I remember it. Yeah, that's it. What was your first idea when you just heard his voice in a phone? Oh God, who can call now? What demon is this? A lot of people call us from abroad. They all expect me to be dead, you know. It's not possible. You are full of life. And they are surprised that I do answer the telephone. They're expecting someone else, but I do answer. And many, many people visit us from all parts of the world. At the time he came, my son was not all that well known. But today, things are different. Yeah. And he's far better known, he's quite famous. And I'm very proud of his achievements, of course. You're a happy mother. Yes. And we struggled hard to establish him. Because, you know, from this part of the world, it's very hard. It's very hard because we have to look west for criteria. It's only the West that can really, recognize us as painters. Even if we are recognized in our own country, the work is of no use. We can't dispose of it. You know, you'll be a beggar. You see, he has been very fortunate. He was educated in the United States. I don't think you knew that he was at Yale University in America. At that time when I was here, he was just in America. Just going. Yes, just going. Remember, yes, I'm sure. Malíř Senana Jake v archivu mezi články o svém díle z celého světa našel i výstřižek z Československa z roku 1968. Great contradiction. Probably you don't know what means rudé právo. Yeah, it means red law. Can you imagine a law can be red? Communist law. It vanished today. Doesn't exist anymore. Okay. But po prvním setkání na Srí Lance nám už bylo jasné, že začala cesta nejen prostorem, ale i časem. Když jsme porovnávali unikátní záběry, které pořídili Zikmund a Hanzelka v letech 1961 a 1969, kola stroje času se rozeběhla naplno. Jen jednu knihu věnovali pánové z dvojce H plus Z jediné zemi. Ceylon, ráj bez andělů. Všechny ostatní jejich tituly popisují cestu po více státech. Jen tehdejší Ceylon je zaujal natolik, že o něm popsali 422 stran textu. Obchodní čtvrt Feta, hinduistický chrám, Skořicové zahrady, obytné čtvrti, park, muzeum, dostihové závodiště, buddhistický chrám, zoologická zahrada, romantická Mount Lavinia, všechno dohromady za 3 hodiny a 30 rupií. Byl tady takový blázinec? Že jste tady byli? Blázinec byl tak asi 1/10. Dneska bych tady nechtěl ani za živý prasem.
Já myslím, že se Ceylon, pokud je o takové ty běžné věci, jako je ve městě, třeba tady jsme procházeli tím centrem, které se jmenuje Peta, tak to tady je úplně jak kdyby to bylo vystřížený z obrázku, nic se nezměnilo. Přirostly tady krásné válcové stavby na místě, kde byly taky takovéhle kuklouště všelijaké vedle toho parlamentu. No ale přirostly tady zábrany proti teroristům, takže změnilo se dost. A líbí se vám tady? Líbí, ale tak za hodinu už bych chtěl vypadnout z Kolomba někam na venku. Už tady jsme více jak hodinu, chcete vypadnout? Ano. Chitra Sena, v době, kdy jsem tady byl, byl špička tanečního umění. Cestoval po světě. Když někdo řekl Chitra Sena, tak to byla prostě asi, dejme to jako Nurejev v Americe dneska. Těšíte se na něho? Nesmírně, poněvadž on mě byl blízky takovým tím, nejenom tím tanečním uměním, ale jsme se velice rychle zpřátelili a já si nemůžu představit, že tenhle ten mladý člověk, že nezestárl. To je tady na pláži, má Indický oceán za sebou celý a ten jeho výraz, to už samo o sobě mluví. Jsem zrovna vypadá dneska. Chitra, my boy, you are a boy, you are still 3 years younger than 3 years younger, yeah. After when we finished, do you remember? You had a lot of beautiful girls, yeah. Dancers. Yeah, yeah, yeah. And then we sat just on the ground and it was so cordial, you see. I can never forget this moment. It was fantastic. Yeah, yeah. In my place? Yes. Yeah, yeah. You had I can't remember the name of the performance, you see. It was some synthesis of some fairy tale. But it was an unforgettable day and night with you, with Vajira, with young dancers, beautiful girls. Yeah, yeah. I remember now. You were just surrounded by beautiful girls. Yeah. Everywhere. And then we proceeded to Indonesia, then to Japan, and we returned back through Soviet Union after 5.5 years home. It was a long, long trip. Are you from Soviet Union? From Vladivostok as far as the Urals and Moscow. And then we returned home after 5 years. Yes, we used to swim a lot. Remember? Yeah. On the beach. Beach on the Vellavata beach. Vellavata. Yeah, yeah. Yes. And then I used to meet you at Rajiparadas. Even when we said meet some farewell party, we attended. Yeah. Mm. Unfortunately, I will not be able to meet Vajira, but please give her best regards. I will. Is she still dancing? No. No. She's also now about 70. She's 70. Yeah, now, so is now everything comes back now. Now I know. Both of you are very famous, world famous people. Well, yeah. But then we were banned for 20 years because when the Russians came, I mean, the occupation of Czechoslovakia, that's and everything right. was finished. Yeah. Look at this fellow. Do you know him? Yeah! You have this picture still? Yeah. You have this picture. Did we send it to you or not? No. It's yours now, since this Thank moment. You. Yes. Thank you. Thank you.
Are gata ma wade. Původně jsme plánovali, že během naší návštěvy natočíme několik reportáží o slonech na ostrově. Nemohli jsme předpokládat, že toho zažijeme tolik, že to vystačí na knihu a samostatný film. Pracující sloni nejsou na tomto kousku pevniny žádnými otroky. Mají vlastní odbory, na každého pracanta dohlíží kontrolor, aby mu nikdo neubližoval. Mahout, muž, který se o slona stará, s ním obvykle vyrůstá už od malička a navzájem na sebe nedají dopustit. Dá se říci, že veliký nosáč je členem rodiny. Mahout i slon spolu mnohdy prožijí celý život. Skoro stejně dlouho také jejich životy trvají. Šedý obr svou práci umí a sám moc dobře ví, který kmen kdy uchopit a jak s ním pohnout na korbu nákladního vozu. Ostatní lidé se mění jen na jakési poradce, protože pouze hlavní pracant umí tlamou uchopit smyčku lana mezi mohutné stoličky a potom hlavou zasunout naložený kmen tak, že to ani nedrcne. Jeden z dělníků poradil i nám. Nedaleko prý mají slona s největšími kly na ostrově. It was near Kandy. What is a place where they are bathing the elephants, you see? Katugastota. Yes. That place no more existing. Doesn't exist anymore. No, why? Finish. Because too much of cows. This is of the radio. I see. This is me when radio. I still didn't have. When I was younger. Yes, 30 years ago. Yes. So it was. Now you are just like me. Yeah. Now, what is your age? How old is he? Are you? I know I'm 65. I'm 81. We're glad. Wish you a happy. Happy birthday. Yes. And probably you will find here some during the Perahera. And I would. This is a big Raja from the Perahera from Kandy. Yeah, your elephant. The other elephant has go for work and collecting their food. I see. We have seen right now. Yeah. And this was the. Elephant race in Colombo. Yeah. Is it still today? Yeah. This one. This is the. Yeah. Is it him? Yes, him one. This is the Raja. Yeah, this is the Raja. Ha ha ha! Look at this. Fantastic. Yeah. No. Tusk has come to this place. So it is this elephant. Yeah, this elephant. Yeah. Can we make? No, it's. It's quite fantastic. 86 is picture. Yeah. Now 2000 year. 58 years old. 58 years old. When he was one year, we got caught from the jungle. I see. With his mother. Uh-huh. Mother died. Mother died, so he remained like this. How long elephant live? They can live, actually their maximum age is 120. Uh-huh. But actually elephant also can't live their maximum age. They also die sometimes they also die by 100, 90, 10, 15, like people, yes, like human, yes, like us. Yes. Tohle je můj dobrý kamarád. Všimněte si těch jeho tlů, je to perfektní zubáč, jmenuje se Raja. A filmovali jsme ho s Jirkou Hanzelkou v roce 1969 během Perahery v Kandy. Není to krásný, podívejte. Pokračovali jsme do poutního města Kandy, zjistit, jestli najdeme přesně stejné místo, odkud byla pořízena fotografie jezera a posvátného chrámu Budhova zubu. Kdo ví, jak to tam bude vypadat dnes? Třeba takovou fotku už nikdy nikdo nepořídí. Ten je
ten už není vidět v podstatě. Chrám zubu je tam mimo. Vzpomínáte si na to, když jste fotil tuhle fotku? Je to přesně ze stejného místa. Rozdíl je v tom, že ten tenisový kurt tady ještě nebyl. No a byl jsem o těch 31 let mladší. To je to nejpodstatnější na to. Bydeli jsme v Queens hotelu. Ten teď je zakrytý, to je v těchto místech. Spousta nových stromů je tady. Změnilo se i tohle. Vegetace se nedá zastavit. To je tady ta ulička příčná, tak za ním, za těmi stromy je Queens Hotel, čili královněn hotel. To byl takový ten dvorní viktoriánském stylu postavený hotel. Ta kára, kdyby nám tady projela kolem toho. Toto zůstalo všecko, i to okénko, tady se nic nezměnilo. Takže jdeme dovnitř? Jdeme dovnitř. Tady jsme, myslím, tady jsme reportáže určitě nepsali, protože to byla atmosféra nabitá peraherou. Pokud jsme dělali nějaké poznámky, tak to byl vlastně scénář těm záběrům, které jsme tady točili o té srpnové peraheře. Srpná peraher, to je jeden to nejúžasnější vlastně představení, které se tady rok co rok v Kandy odehrává kolem srpnového úplňku, kde v tom průvodu šlo takových 50-70 krásně vyšperkovaných slonů. A co bylo na tom velice zajímavé, že poprvé tady zavedli jejich osvětlení. Těm slonům dali si za krk 12-voltové baterie a když to procesí se rozběhlo, tak ti slonovodi máhouti, se jim říká zdejším výrazem, tak prostě strčili ty dva konektory k sobě a teď se slonilo zářně. To bylo úžasné něco. Tak ti ohňochodci zatím, kteří si ještě dneska vidím takové ty ohnivé oblouky. No prostě, ale je to všechno na filmu. A tady jste potkal Raju? A tady jsme potkali Raju. To byl vlastně takový ten vedoucí slon, nejkrásněji vyšperkovaný s tou čabrakou. Raja, jak samo zní už to je vlastně král. Maharaja známe, že z Indie, ty jaksi velmože. Ale to byl Raja, který má privilegium, že vyrazí v čele toho původu. Byl to takzvaný taskr, čili zubáč s dvěma dlouhými krly. A na něm seděl ten jeho vlastně nájake. To je velmož, který má jednodám tím právem, že smí sedět na tom Rajovi pod tím baldachínem krásným. No byla to prostě podívaná pro oči, pro uši, pro nos, pro vůni. Jenom jednou do roka se ceylonské městečko Kandy, sídlo posledních sinhalských králů, promění v pouťové mraveniště. Statisíce buddhistů z celého ostrova a stovky cizinců ze všech koutů světa zaplní město k prasknutí. Kramáři mají své velké dny, ať prodávají limonádu nebo obrázky Buddhy. Jenom jednou do roka mají velkou příležitost. Oznámé pouti Esala Perahera, oslavnosti srpnového úplňku. Ale tyhle ty děsný zábrany tady nebyly, to by se normálně procházelo. A pak čteme ve Sri Lance, která je jaksi zmítána těmi hroznými boji mezi Tamily a Sinhalci, tak se nastražili tohle všechno proti různým potenciálním atentátníkům. Byly tady takovýhle kontroly? Toto je nejlepší platidlo, ty fotky zjistím. Myslím, že kdybychom měli jich ještě víc, tak jsme mohli projít, kam se člověku bude ráčit. To je neuvěřitelný. Dokument a mě to vedou ocení z těho všichni cejlonci. Takže jdeme se podívat na chrám zubu. Ani mě neprojížděli.
Pojďme na věc. Hello. I want to see the difference. It was taken in 1961 during the Pera era. 1961. 61. I was Gandhi from the top. You could even see the Queen's Hotel, which is not possible today. And this is the Queen's Hotel by then. Vypadalo to stejně tenkrát tady? Tam vzadu byl takový jakýsi je rituál, tam se zhromažďovala spousta poutníků v tom zadním traktu. Bylo to takové jako balustrády. To je úplně renovované, až oni říkali, že to tady snad nějak poškodili, dokonce, že se pokusili to vyhodit do vzduchu. Takže uděláme takový srovnávací snímek. To bylo celé obleženo listvám, tady spousty těch květin, protože vlastně už vlastně byly takové vadlejší. To je úplně jiné, to všechno se změnilo. Ten baldachín nahoře, ten je pozlacený. Ta střížka. Tak neblíž. Ještě mi řekněte, proč máte takový sárong? Sárong nosím vlastně poprvé od Indie před mnoha lety, protože nás se dneska bez sarongu nepustili. V šortkách se tam nesmí jít zpátky do hotelu, abychom se oblíkli do volných gatí. To je ztráta času. Tak jsme si koupili dva sarongy za 250. V posvátném chrámu Buddhova zubu je uchována relikvie Buddhova těla – zub. Pravda, ve stříbrné schránce, na kterou se chodí dívat tisíce turistů ročně, je prý uložena téměř půlmetrová kost, takže ani stolička, řezák, špičák nebo třenový zub to zřejmě nebude. Třeba jiná část těla. Mongret attack was, I think, 1 week before the independence, because we were going to celebrate the 50th independence opposite the temple, and Prince Charles was going to visit. And this happened 1 week before that. On the 20th, we were going to celebrate on the 4th of February, and this happened on the 5:06 in the morning, and huge. The explosion happened opposite the temple, and suicide bombers came and blast opposite the temple, and about 20 people died, and about 10-15 people got injured, but no one was injured inside the temple. But the devotees who were waiting to enter the temple at that time got killed, and you know, a civilized person won't do a thing like that to a religious place, you know. A religious place is a harm, you are not doing any harm to anyone. And I don't know why the terrorists did this thing, you know. Still I can't believe. And now we have finished about 98%, and we are trying to finish everything before end of before August this year, before the festival.
Já jsem tady strávil s Jirkou Hanzelkou celý týden. Až mě to tady fascinovalo, jednak je to nejkrásnější zahrada na světě botanická. A já chodím od stromu ke stromu, máme tady možná takových 500 fotografií z celého toho areálu. And now this place, you would like to see this place, look, here. It was planted by Queen Elizabeth. Yes. Queen Elizabeth, 1954, April 20th. Do you know the place, where is it? Yes. I saw two times Queen. Where is that tree? This tree was here. It is dead. When it died? I think about 5 years ago. 5 years? Yeah, five years ago. It was probably in 1994, maybe. Yeah. And please show me where it was. It was here. Tak jsme se dověděli, že strom, který na konci ledna 1958 zasadil za Československo tehdejší předseda vlády William Široký, uhynul až v 90. letech. Rok po rozpadu naší federace. Tak, to je takový, jako když člověk najednou si říká, kam se těch takřka 40 let podělo. My jsme tady chodili s Jirkou Hanzelkou. Psal se rok 1961. Na té fotce je napsáno, že to bylo 11. října. My jsme tady trávili tehdy řadu dní v této nádherné botanické zahradě, nebo tady pochvádilo, to nás to nikdy na světě. Teď si uvědomím, že tady sedím na přesně stejném hrbolku, který se nezměnil, to je všecko úplně stejné. A já jsem se změnil. Tím, že tohle Canarium commune, které jsem přišel odněkud z Indonésie, z Jávy, tak to skoro vůbec nic, ale možná, že povyrostlo okolce. Taky zestárlo jako já, jenomže tady ta listomdena ještě bude dávno po tom, co už ani já, ani další moji kamarádi tady nebudou. I'm 1919, yeah. So the fellow is good, he will stay here. Yes. He won't. Trees are living sometime, maybe are dying. Yes. So is a life. Yeah. Kromě dalších zajímavostí mají v této botanické zahradě také strom s největší korunou na světě. Během naší návštěvy pod touto propletenou korunou zároveň svačilo 6 tříd dětí na školním výletě. Udava Lave, jedno z posledních míst, kde ještě na ostrově najdeme divoké slony. Na ploše 76 000 akrů zůstává svobodných 250 až 300 jedinců tohoto největšího suchozemského savce. Na to, že původně se jich tu prohánělo až 12 000, to je žalostně málo.
době kolonizace místní představitelé kontinentální evropské moci, Holanďané, Portugalci a Britové, pořádali veliké hony. Jeden z nejúspěšnějších lovců se jmenoval Rogers a na svém kontě měl 1200 velikých trofejí. V 41 letech ho zabil blesk. Třeba to měl za to. S ochranou slonů se začalo až později, snad až v době, kdy je místní obyvatelé začali chápat také jako domácí zvíře. Pokud jste měli štěstí a byli jste patřičně všímaví, mohli jste se na Ceylonu v polovině minulého století dostat třeba i na sloní závody. My bláhoví středoevropané jsme si mysleli, že uvidíme slony v trysku. Slavní olympionici Balšán a Doležal nám prominou, ale tyhle těžké váhy vlastně závodí v kůzi. Ale zdání klame. Musel by se najít opravdu dobrý sprintér, aby s nimi udržel krok. Ať už ti královští závodníci šli nebo běželi, tribuny se dostaly do varu a spouště se div nezavařily. Málo kladné. Při pohledu na kolosy, řízené vůlí nepatrného mahuta, lidského mravence, který jim sedí za krkem, jezdí člověku mráz po zádech. Měl pravdu novinář, který řekl ve vzrušené chvíli, kdy kolem něho hřmělo stádo slonů a pak nadšené zástupy. Byla to podívaná na celý život. Měl pravdu. Kdykoliv si vzpomeneme na Ceylon, vždycky se nám před očima vynoří vítěz velkého dostihu. Závodu, kterému novináři přisoudili výstižný titul Závod století. V současnosti se uvádí, že na Srí Lance žije celkem asi 2500 divokých a 500 zdomácnělých slonů. Pokud v minulosti chtěli místní obyvatelé získat divokého slona pro svoji domácnost, věděli, že to nebude snadné. Když už se nakrásně podařilo samce nebo samici chytit, bylo nutné naučit ho poslouchat. A na to existuje jediný způsob – zlomit jeho nespoutanou povahu. Podle vyprávění starého domorodce se divoký slon připoutal mezi vzrostlé palmy a každý den byl několik hodin bit. Až po mnoha dnech pravidelného bití se zvíře zcela podvolilo a jeho divoká natura byla zlomena. Ale proces domestikace tím stále nebyl u konce. Slon, který už někdy vedl svůj život zcela svobodně, nikdy nebude spolehlivým pomocníkem lidí. Až jeho mládě se může stát členem lidské rodiny. Tato metoda se už mnoho let nepoužívá, protože domácích slonů je dost a ty divoké se vláda snaží chránit. Cizinci za cestu k těm divokým také zaplatí víc, když zůstanou svobodní. Nejlépe prý funguje tolerance a porozumění, i se zvířetem. Na to jsme se šli zeptat do buddhistického kláštera Gangarama, který je údajně nejbohatší v zemi. Není to protimluv? Buddhisté přece mají být nemajetní a mají žít jen z toho, co dostanou. Tak k čemu jim potom jsou peníze? Try to get the salvation. In the meantime, they are doing as their best for the others, for the society. And we have a vocational training institute. More than 49 courses, vocational training courses available there. We teach to them free of charge. And we have in the down south area called Kataragana. It's very famous, one of God in the Buddhist Kanda is living there. People believing and most people are going there as a pilgrimage. There we have a very big rest house, pilgrim rest. More than 4,000 people can accommodate per night. And we are giving to the people free of charge. How did it come, you know, like a bullet, no? Yes, yeah, attacking. After attack. Náhodou jsme se dověděli, že jednoho slona, kterého tu mají v zahradě, už známe z knížky českých cestovatelů.
we found him after neglect because the owner also thought he would die. Yes. That's why he gave it to us. Unfortunately, he never gave it to the other one. Then if he gave it to me, then I recover his sickness. Mm-hmm. Because now is this time our Ganhara, last February, last February 19, he took the casket. I have good experience with a very, very dangerous elephant. Mm-hmm. They are not dangerous for me, but this one also still must. Must. Yes. Mm-hmm. But no for me, no trouble mm-hmm. for me. You have great power to... No, then if you love it, they like it. Tohoto Dadkotu, to znamená finančně krátký kelt, jsem viděl v 61. roce, když zabil Mahauta, čili slonovada. To byl slon, který patřil tomu baronu Mapitigamovi, to si ještě pamatuju. Prostě donutil ho policajt, toho Mahauta, slonovoda, aby odklidil padlou palmu, což v době říje se nesmí nikdy stát. Ten Mahout poslechl a tento slon se stal naráz vrahem, přišlápl ho, zabil ho na místě. Byl soud, ten slon měl svého zástupce právního, vyhrál spor, policajt šel do vězení. Ceylon nebo Srí Lanku máme všichni spojenou s čajem, ale nebylo to tak odjakživa. Krásné tamilské tea pluckers, trhačky čaje, tu můžeme potkat až od 19. století. Původně se všude pěstovala spíš káva. Když ale v 19. století plíseň a choroby doslova zdevastovaly všechny kávovníky, Britové rozhodli, že se to tu zkusí s čajem. Když tak pěkně roste v nedaleké Indii, proč by se mu nemohlo dařit tady? V roce 1867 jistý James Taylor založil nedaleko Kandy svou první čajovou plantáž. Dlouho bych to chtěl dělat nechtěl, je to krásný, je tady spíš, teďka jsem tady pro zábavu. Aha. No, jdeš takhle, jo, dobrý. No, je to... Je to těžký? Je to pěkně těžký, no zatím to nemají plný, ale včera jsme to viděli, když to měli po dešti a to vážilo takových čtvrt metráčku. Každá z drobných trhaček čaje za den se sbírá až 25 kg drobných lístků. Způsob zpracování čaje změnil se hodně od doby, co jste tady byli před těma 39 rokama? Způsob se vůbec nezměnil a já si vzpomínám, že na takové jde krásné místo, kde dokonce tamhle máte jakési takové hinduistické
pozadí pěkné, že jsme nikdy neviděli. Na tom. My jsme to vždycky tak někdy kradli po cestě, ale toto je nádherné i pro, co do prostředí, ale způsob se vůbec nezmění. Krátkou čajovou zastávku jsme si dopřáli na cestě k hlavnímu cíli naší výpravy proti času. Na cestě do chrámového komplexu se jménem Katarágama. To je místo, kde se setkávají různá náboženství. To je místo, kde se čas možná zastavil. Toto je v Katagaramě v roce 1961, kdy jsme se museli 85 brodit touto řekou Mini Gangou. Nebyly tady ještě vůbec ty betonové gáty. Nebyl tady pochopitelně ani ten most, ten postavili nedávno, tuším v 89. roce. No všechno se tady změnilo. Tady chybějí sloni, kteří se tady koupali, teď tam ani jeden. Věřte nebo ne, v Katarágamě sídlí Skanda, hindský bůh války, syn samotného Šivy a jeho ženy Devaseny, dcery Indrovi. Bůh Skanda je tak mocný, že i posvátní sloni patří k jeho služebníkům. Je tak starý jako hinduistická mytologie. Chodili k němu poutníci už dávno před narozením Budhovým a to je 25 století. A je to bůh netvor, protože rok co rok mrzačí i zabíjí některé ze svých věrných. Mimo to se s Katarágami vždycky šířila po celém ostrově cholera, tyfus a také mor. Právě tahle společná idyla v řece byla pramenem nákazy. Jenom slonům se všechny ty pohromy netýkaly. Ať je v Katarágamě bláznivá pouť, nebo pokoj a klid, slon musí dostat své dvě denní lázně. Rozvalí se v mělké vodě i hlavu potopí. Jenom špičku chobotu si drží nad vodou jako dýchací periskop. Co se tady dělo tenkrát, když jste tady byli? Tady byly tisíce lidí, já jsem viděl, že tady byly málo kdy tolik lidí pohromadě jako tady. My jsme tady byli 3 dny, 3 noci, chodili jsme bosy, takže většina těch poutníků už nás tady znala, kývali na nás, jakože jsme tady mezi nimi úplně rovný mezi rovným. No ale konala se tady potom ta fantastická takzvaná perahera, která ten obětování bohu Skandovi, nebo Skandovi, oni mají oba dva tvary. A nejvypjatější vlastně místo bylo v okamžiku, kdy chodili jednak po ohni, ti takzvaní firewalkers, čili ohňochodci. Ale co na nás tedy působilo daleko víc, bylo, že oni si v té extazi propichovali nejenom tváře těmi takzvanými vély, stříbrnými šipkami, ale jazyk. Pak se dokonce jeden z nich zavěsit za 4 háky, 2 měl takové, to vypadá jak někde u řezníka, velikánské háky pod lopatkami, 2 byly tady pod stehny a 1 pod koleny. Ano, co pro vás, to hák. Dav poutníků tlačí ho hrůzný vehikl cestou k chrámu Mahadevale a křičí sborem Harohera, Harohera. To bylo úplně bolestivé, jak jsme říkali, jak ti lidé to můžou vydržet, že je to nebolí. Ale pak jsme teda docházeli k závěru, že ti lidé v té extazi vůbec necítějí bolest. Tahle vstupní brána, tu samozřejmě přikrášlej, není zdaleka tak pěkná, jako byla tehdy, ale přirozenější. Odtud jsem k tomuhle chrámku Ganešově. Bylo to vlastně to vřeřavé ohniště, když jsme sem přišli, tak to ještě večer všecko ten oheň dohasínal a pak přibíhali ti ohňochodci a do tohoto chrámku vbíhali a teď jsme jim tady kontrolovali, jestli mají ty nohy spálené nebo ne. Nikde jsme nenašli žádnou spáleninu, prostě zázrak to byl. Poutní místo snad všech srílanských věřících, Katarágama, má stále stejný význam a pozici. Každý rok se tu setkávají tisíce lidí a dávají svým bohům stejné oběti jako jejich předkové. Stejně jako oni rozbíjejí kokosové ořechy,
pokládají k oltářům a sochám veliké kytice květin a mísy s ovocem. Stejně se žehnají ohněm, probíhají přes žhavé uhlí a propichují se dlouhými vély. Lidé v Katarágamě, jejichž dny a noci jsou časem našeho věku, přinášejí svému pohanskému bohu a jeho manželkám též banány, ananasy a manga a věnují Skandovi oběti zápalné. Setkávají se tu hinduisté, buddhisté a dokonce i křesťané a nezabíjejí se. Ani v minulosti se tu nikomu nic nestalo. Ani v době, kdy ještě na ostrově byla občanská válka. V Katarágamě podlehne každá vratká nervová soustava. Zvláště když tady všichni přímo touží potom, aby podlehli. Protože pro poutníka v Katarágamě je to zvláštní milost boha Skandy. Příslib splnění touhy. Můžeme si ukroutit hlavu nad tím, jak takzvaní pohané nazývají své bohy a jak podivným způsobem je uctívají, alespoň nám se to podivné jeví. Ale všechny na světě nás spojuje víra a naděje alespoň v to, že bude líp, že se něco podaří, že budeme mít štěstí. Sledujeme průvod, kterým místní obyvatelé vyjadřují poděkování bohům za to, že vyslyšeli jejich přání. A může být jedno, jestli si prosebník přál uzdravit nemocné dítě, uspět u zkoušek, anebo získat srdce nějaké slečny. Bohům se za laskavost děkuje. Úplně stejně, jako děkovali jejich otcové o generaci dřív. Tento obrovitý slon je údajně obdařen zvláštním požehnáním, to dokládá barevná tečka mezi očima. Kdo pod ním třikrát projde, tomu se prý splní přání, na které přitom myslel. Prošli byste se pod jeho břichem a na co byste mysleli? Zeptal jsem se jednoho z poutníků, jak to, že se tady vedle sebe snese tolik vyznavačů různých náboženství. Řekl mi, že jim tu dokonce nevadí ani bezvěrci. Věřící i nevěřící lidé hledají něco, na co se mohou spolehnout. Věřící i bezvěrci, romantici i technici si někdy přečtou alespoň své horoskopy, aby aspoň tušili, co je čeká. I Evropané si někdy nechají vystavit svůj pohanský asijský horoskop. To pozitivní je zatím to, že ten potential age 85 ještě pořád není čekán. Je zatím 82 a já věřím v to, že ten 85 není nadsázka, že to je taková ta spodní hranice. A víte proč, Mirku, proč, co mi k tomu jaksi napadá? Jednak ty geny, to je věc, která se jaksi nedá podceňovat, že to všichni víme. Ale když jsme byli s Jirkou v Japonsku, tak tam jsem se dozvěděl, že Japonci mají takovou pěknou životní zásadu, že povinností dětí je dožít se aspoň věku svých rodičů. Má to pěkný závazek. Takže on tam pěkný závazek. Japonský, chcete-li, jo? Samurajský závazek, že tatínek 91, maminka 86, takže toto já považuji za spodní hranici těch 80.
Při cestě na Srí Lanku jsme v roce 2000 chtěli jen tak soukromně zavzpomínat a natočit pár reportáží o životě slonů na perle Indického oceánu. Nebyli jsme si jistí, zda se podaří staré známé ze 60. let najít. Nebylo možné naplánovat setkání se slony, které tehdy natočili a vyfotili i čeští cestovatelé Zikmund a Hanzelka. Měli jsme asi štěstí, nebo to pokaždé byla šťastná náhoda. Jak říká Miroslav Zikmund, život je přesný součet náhod. Nakonec jsme o těchto náhodách napsali knížku a natočili tento film. Poutník s Katarágami mi také řekl, že dobrý slon i dobrý člověk žije alespoň 100 let. Když zmizí z našeho světa dřív, zůstává v našich myslích prostřednictvím okamžiků, které jsme prožili spolu. We'll be right back.